Dámy a pánové, vítejte u mé první recenze ne, ani pohled na hru, ani preview, ani nic podobného. Já jsem se rozhodl, že si vymyslím něco vlastního, něco nového, něco, co tu ještě nikdo, doufám, nemá, neměl, ani mít nebude. Rozhodl jsem se, že svým takzvaným pohledům na hru, obsahu, budu říkat zkouknutí. Takže ještě jednou na nečisto, dámy a pánové, vítejte u mého prvního zkouknutí hry LEGO Indiana Jones. Takže, série LEGO her nebudu představovat. Berme v potaz, LEGO Indiana Jones vyšel někde v roce 2008, což je 6 let zpátky. A musím říct, že série LEGO her, počínaje tedy LEGO Indiana Jonesem, je naprosto skvělá. Hra je zábavná, prostě chytlavá, velice chytlavá, interaktivní, dá se hrát ve dvou na jednom počítači v kooperaci, to znamená, že hra, to vám ukážu až v pozdější fázi, teda obrazovka se vlastně přepůlí na půl. Dá se hrát buď to na jedné klávesnici, oba hráči můžou hrát na jedné klávesnici, nebo na joypadu. Což je, myslím si, lepší, protože když hrajou oba na jedné klávesnici, tak u starších typů se stává, že když se zmáčkne moc kláves najednou, tak se hra jakoby zasekne. Nedej bože, když se dlouze podrží klávesa Shift, tak určitě znáte funkci 10 prsty a tak dále, takže hra spadne, což je nemilé, takže určitě doporučuji joypad. Jinak, hra samozřejmě i je na motivy filmu Indiana Jonese. To znamená, začínáme na nějakém dobyvatel ztracené archy, potom chrám zkázy a poslední křížová výprava. Takže máme tu něco přes 80 postav, jestli se nepletu. Tohle je zatím startovní vlastně odstartování příběhu, tohle je hnedka na začátku hry, to znamená máte první dvě postavy, tady Indyho a tady jeho nějakýho Satipo kamarád s lopatou, a jdeme se teda blíže podívat na hru. Úkolem hry, v podstatě když to shrnu, je sbírat v každé mapě, tady když se podíváte nalevo za tím stromem, v každé mapě jsou takhle někde schované pokládky. Když ho vezmu, tak vidíte, mám nalezené 1 z 10 pokládků. Za ty pokládky v podstatě na vaší univerzitě, partnerská univerzita, za každý pokládek dostanete jednu část vlastně artefaktů z té dané mapy. Konkrétně z této první. Je to v podstatě taková jenom okrasa, ale jde o to, že hru dokončujete na určitá procenta. Teďka jsem začal hru, takže mám hru splněnou na žádná celá 0,0%. Ale v podstupem hry, když projdu celý příběh, tak budu mít hru splněnou třeba na 52,6%. To znamená, že hru plníte na sbírání těchto pokládků, odemykání nových postav a skutečného dobrodruha, nebo nevím, jak se to tady teďka nazývá, protože já už mám těch LEGO her za sebou odehraných spoustu, takže tady je, myslím, že skutečný dobrodruh, nebo pravý dobrodruh, nebo pravý sběratel, něco takového. To znamená, že vy můžete ničit velkou většinu věcí na mapě a nahoře vidíte ten ukazatel vlastně těch LEGO cvočků, který se vám postupně zaplňuje. Když se vám podaří splnit kolo a ten pravý dobrodruh, teď jsem si vzpomněl, pravý dobrodruh, to je. A když ho naplníte úplně až po okraj, tak se vám na vás vyskočí hláška, že pravý dobrodruh, což znamená, že vy po v podstatě zhodnocení toho kola, a tam se vám ukáže, kolik máte pokládků odemčeno, kolik máte cvočků, kolik jste nazbírali, kolik jste našli
částí pokladů, jestli jste našli část nějakých na bonus kódy, je tady tajné postavy, hnojení, maskování, siluety, píp, umělé kluziště a tady právě zásilky. Je jich tu celkem 18, v novějších LEGO hrách jich je kolem 20, přes 20. Tyto bonusy vám v podstatě, myslím si, že nějaká jednička nebo dvojka, teď si nejsem jistý, ale v podstatě vy až ty bonusy najdete a odemknete si je, tak vy pak máte třeba dvojnásobně, že se vám přičítá, vidíte, že za jeden bílej sebral jsem 3 a dostal jsem 30. Za jeden bílej je 10 bodíků a vy můžete potom najít skóre dvojnásobný, trojnásobný, čtyřnásobný a pětinásobný. To znamená, že teďka bych dostal při pětinásobným nějakých 150, jestli to říkám dobře, 30 x 5, ano, 150. Tak, ale to je jedno. Jdeme se opravdu už blíže podívat na hru. Takže, nyní mám označeného Indiana Jonese. Ten má bič a pro boj používá pouze pěsti. Když přepnu na Satipa, tak ten má lopatu a pro boj používá taky lopatu. Tak. Hra se mi strašně líbí v tom, že každá z těchto postav je svým způsobem potřebná a dokonalá. Protože každá se hodí k něčemu jinému. Hned si to ukážeme na tomhle příkladu. Hnedka na začátku. Takže vyzbírám tady tyhle ty. Nejlepší na téhle hře je to, že vy můžete hrát buď to sami, když to řeknu hloupě, tak single player, a nebo s tím přítelem. A v obou případech je hra strašně zábavná, protože i když hrajete s tím počítačem, tak počítač ví přesně, tady zabiju toho pavouka, i když hrajete s počítačem, tak počítač přesně ví, co má dělat. Prostě spolupracuje s váma. Ví, co nikde nějak nezlobí, nebuguje se nic. Takže, teďka si přepnu na toho Satipa a vidíte, že on má lopatu, to znamená, že může vykopávat nějaký věci. 1 ze 3. Doufám, že jste to zaregistrovali. 1 ze 3. To znamená, když najdu ještě někde tyhle ty 2 zlatý hlavy, tak za to právě dostanu jeden pokládek, jednu část toho ztraceného artefaktu. Jo. Tak, jak jsem řekl, velká většina věcí jde rozbíjet. Jo, jak vidíte, grafika i po 6 letech je prostě, mně se hrozně líbí. Prostě je to takový pěkně animovaný. Tak, a teďka jsme zase u funkcí postav. Stojím u toho, chci skočit, ale on tam neskočí. Potřebuju Indyho, protože on má ten bič. Takže on se v podstatě, tady jsem ještě ne. Tyhle mody jsou za 1000. Ty jsou samozřejmě úplně to. On má bič a takhle se pěkně zhoupne efektivně. To samé i tady. Tuším. Ne, tady ještě ne. Tady je lano. Jinak koukněte. Ole, tak ne, tohle, proč padáš? Jo, dá se krásně doprava, doleva, doprava, doleva. Jo, je to opravdu. Tak a koukněte, že modré, už mám 3 ty špuntíky zaplněný. Tak, jsme u další věci. Koukněte. U těchto věcí, které skáčou, tak z nich lze něco postavit. To stavět může úplně každá postava. Může stavět ten Indy. Vidíte? Může stavět Indy. Ježíš, mě tady zlobí to přepínání postav. A může stavět i ten Satipo. A nikdy u těchto věcí nevíte, co z toho nakonec bude. Co se z toho postaví. To je naprosto, to je nejlepší. Jo. Prostě někdy z toho opravdu vzniknou šílený stroje, nevím, lodě, auta, cokoliv, zbraně, úplně všechno. Tak, zase,
Satipo nemůže. Já tu hru jenom předvádím, nesnažím se na nějaký skóre, jo, předvádění se a tak dále. Opravdu jenom to. Chci skočit, nejde. Viděli jste, spadnul jsem a ztratil jsem spoustu penízků. Mám teďka skoro 11 000, spadnu dolů a 10 000, takže to znamená ztrácím 1000. Nevím, jestli to je procentuálně nebo to, ale to. A zase, Indy se sem krásně dostane. Ale teďka, jak sem dostanu Satipa? A o tom to je. Když hrajete ve dvou, musíte spolupracovat. Když hrajete sám, máte to jakoby lehčí, protože když hrajete s nějakým, nevím, nechci říct hloupým, ale prostě kamarádem nebo to, tak může nastat problém jako v dohadování se, ale to se hraju to i s přítelkyní a nikdy jsme se, ba naopak, když jsme se posunuli zase někam dopředu, tak máme oba radost. Tak, ale tady ze začátku jsou ty logické prvky, když to tak nazvu, docela jednoduchý, takže stačí tady jenom plácnout a vidíte počítač, hnedka jsem s ním sám skočí, je to opravdu to. Tak a zase, potřebuju, tady něco bliká na mě, potřebuju to nějak dostat ven, ale s Indym to nejde. Takže si přepnu na Satipa, nebouchy Indyho. Tak, zase jsme, tak ve spoustě případů se vám stane, že někde něco seberete a musíte to někam dostat. Teď je to úplně jednoduchý, musíte, ježiši, já se umlouvám, že takhle si pletu to, ale v tomhle legu je to ovládání ještě trošku jiný. Já teďka hraju trošku novější Lego, nebudu prozrazovat jaký, ale tam je to ovládání trošku jinak. Takže třeba tady přepínání postav je na Kčku, na klávese K, ale v novějším je na Účku a tady zase Účkem už skáču. Tady Účkem skáču a tam v novějším Legu přepínám postavy. Takže je to takový pro mě zmatený. Tak tady uvidíte duha, hlava ze 3. Jo, jak jsem říkal, ještě někde najdu jednu a dostanu část pokladu. A opravdu věřte mi, že ta hra vás hrozným šíleným způsobem nutí. Tady občas pastičky. Je to hra vás hlupák. Hra vás neskutečným způsobem nutí pořád jít dopředu, objevovat nové věci, zkoušet nové věci. Příběh v podstatě nenazval bych to, že tady je nějaký příběh, ta hra v podstatě opravdu jenom kopíruje film, takže to, co se stalo ve filmu, se stane i tady. Ale na druhou stranu, tak, na druhou stranu, hra sice kopíruje film, ale v určitých směrech jsou tady videa a v těchto videích se nemluví. Tyto postavičky nemluví, nevydávají to. Vydávají jenom takový legrační zvuky, jakože prostě takový mumlání. Vůbec ani hlásku. A tady koukejte, občas jsou bonusek, občas jsou ty bonusy a takovýhle skrytý to 3 ze 3 a podívejte, zlatá bednička. A to je to, oč tu běží, o zlatý bedničky. Ale to je přesně ono. No prostě hrozný nezvyk. Tak, u těch videí, zpátky k těm videím, aha. Šla to. Zpátky k těm videím, tak, kruci, já pořád postupu a chci něco dořeknout a hnedka se objeví něco dalšího. Tady, koukejte, postavím to na lodi nebo raftu, můžeš pálovat lopatou. To znamená, jindy lopatu nemá, lopatu má tady Satipo, takže na ní káčkem, ale ne. Tak,
a lopatou se můžu odrážet, čím se vyhnu krokodýlům. Ta hra je opravdu fantastická. Můžu vám ji doporučit. Jedním z příkladů, proč je ještě po 6 letech od vydání dobrá, je, že se na Steamu prodává ještě za necelých 18 euro. Což je, no není to moc, není to ani málo. Na 6 let starou hru je to ještě dost, ale to je vzhledem k tomu, protože je to fakt dobrá hra. Opravdu dobrá hra. Tuhle hru zapomeňte na to, že ji dohrajete na 100% za, nevím, 10-20 hodin. To vám zabere minimálně 50-60 hodin, ne-li víc. Když si budete hru opravdu užívat, a to tak opravdu najít všechny pokládky, odemknout všechny postavy, dá to fakt fušku a to se mi strašně líbí. Nemám hrát hry, které dohraju za 5, 6, 7 hodin, pak možná, a vidíte, 3 z 10. Pak možná ještě na těžší obtížnost, začnu na normální, pak si to dám na těžkou, pak si to dám na nemožnou, ale ta hra už je potom pořád stejná. Obtížnost toho už moc nezmění. Tady fakt pořád něco nového. Pořád nové postavy, pořád nový prostředí, který se fakt mění, je krásný, opravdu krásně provedený grafika, podívejte na to, je to opravdu fakt hezký. Tak, zpátky ještě k těm pokládkům. Vidíte, jsem v téhle mapě, podíváme se na horní ukazatel, mám skoro pravýho dobrodruha zaplněnýho a to jsem spoustukrát umřel. Jsem cca v polovině téhle první mapy. Mám nazbíráno 3 pokládky. Abych to shrnul a trošku to. Hru, teda 10 pokládků, nikdy, obzvláště na začátku hry, nikdy nedokončíte na první pokus. Nenazbíráte 10 pokládků na první zátah, když to řeknu takhle. Vy poprvé přijdete do nové mapy a nestane se vám, že najdete všech 10 pokládků. Stane se vám určitě, to nebude pro vás, to nebude problém, že uděláte pravého dobrodruha. Naplníte nahoře ten ukazatel. To jo, to není problém, protože to je jenom o rozbíjení všeho, co najdete. Vidíte, že já úplně všechno rozbíjím. Co se tady musí? Tady vím, že... ne, Indy tady bičem. Musí určitě. Jo. Protože to je jenom, ten pravý dobrodruh je o rozbíjení všeho, co potkáte. Koukejte, a teď už možná ho uvidíte. Ne, ještě ne. Pravý dobrodruh je jenom o rozbíjení všeho, co potkáte, sbírání všech cvočků, snažit se sbírat všechny cvočky a neumírání. Protože když umřete, tak ztratíte buď to 1000, jak jsme viděli na začátku, anebo 10%. Nejsem si jistý, můžeme to pak ještě vyzkoušet, ale... takže prostě pravý dobrodruh není problém nazbírat. Problém je nazbírat 10 pokládků. No tak. Ale neřekl bych problém, je to právě ta zábava, která vás u téhle hry drží. A proč se vám to nepodaří? To vám řeknu hned. Protože... Proč se vám to nepodaří? Protože, jak jsem řekl, každá postava má svý určitý schopnosti. To znamená, Indy má bič, Satipo má lopatu, narazíte na postavy, které mají bazuku, který umějí číst kouzelné knížky. Tak tady vidíme první takový, neřekl bych, těžší logický prvek, ale 28 jsem si nevšiml ani 20, no teď už ztrácím 2, takže je to 10% z aktuálních cvočků nazbíraných, jo. Výborně, aspoň jsem to zjistil. Teďka vidíme první z takových, neřekl bych, logických prvků. Dole ostny, nahoře cvočky. Logicky, když nastoupnu na cvoček, vidíte, počítač už prostě automaticky chtěl skákat.
Když stoupnu na cvoček, sjede to dolů. Takže vemu bednu, položím na střední. Ono vám to hodně často i takhle pomáhá, radí. Jo, a teďka, aby právě tamhle koleges mohl se dostat za mnou, tak prostě já mu takhle budu stoupat na ty tlačítka a on přeskáče tamhle. Tak a na druhou stranu on zase pomůže mě tím, že stáhne všechny 3 ty ostny. A já se tam za ním teďka můžu dostat. Jo, ten počítač, zase, ten počítač se s váma opravdu drží. Jo, snaží se být pořád, kluci, tak skákej. Snaží se být pořád u vás, je to prostě opravdu parťák. Je dobré, že on když, no tak, ale kluci, písek. Je dobrý, když on spadne, tak on naštěstí cvočky nestrácí, to by jsme byli asi za chvíli opravdu bez cvočků. Tak, zpátky k těm postavám. Tak, teďka zase, co z toho asi tak vznikne? Tady je to jasný, tady to bude nějaký žebřík, to je jasný, ale vážně, ve velkých z 95% nebudete prostě tušit, co z toho bude, co z toho vznikne. A k těm tak zase, 5 z 10. Tady je to opravdu ještě jednoduchý, ale stejně nenazbírám, mám jenom 2 postavy, nenazbírám úplně všechny. Nenazbírám, nepovede se mi to. Vyplatí se takhle šplhat třeba v tomhle případě až úplně nahoru. Viděli jsme, že tam byl modrý za 1000. Takže k těm postavám Indy, Beach, Satipo, Lopata, můžou tady být různí opraváři, který má klíč, to znamená, ten může opravovat rozbitý věci, jsou tady holky, holka, ta ženské pohlaví, to umí skákat vysoko. Indy vyskočí takhle, ale ta ženská umí ještě vyskočit o chloupek vejš. To znamená další prvek. Potom tady jsou různý náčelníci, jakože vojáci. Ty si umějí, ty mají čepici a dostanete se s tou čepicí, se v podstatě dostanete do míst, do kterých se Indy třeba nemůže dostat. Jo, jsem správně. Potom ještě, co tady ještě je, malý panáček, jakože nevím jak to, takový chlapec, nebo to prostě malá postava, která umí vklouznout do malých prostor, kam se zase Indy třeba nedostane. Můžete tam jenom s tím malým panáčkem. Opravdu je to fakt dobrá hra. Tak, tady je první videjko. Vy sice nic neslyšíte, ale opravdu ve hře nepadne ani jediná slabika, ani jedna jediná hláska. To až v těch novějších LEGO hrách, jako nevím, například LEGO Marvel Super Heroes, LEGO Movie Video Game a tak dále. Tam už opravdu jakože mluví, je dobrý tam už znát trošku angličtinu ne pokročilejší úrovni, ale je dobrý už tam umět anglicky, protože pak už z toho příběhu opravdu moc nemáte. Tady vážně nepotřebujete. Hru mám sice v češtině, ale v angličtině opravdu není žádný problém. Hru doporučuji. Opravdu pro malý i velký. Zabaví vás to. Ideální pro přítele s přítelkyní nebo nějaký kamarády na dlouhý zimní večery i na sobotní večery. Fakt zábava. Jinak, co se týče mého zkouknutí, tak plánuji, ale no tak, vy toho pravýho dobrodruha snad neuvidíte, ale jo. Plánuji natáčet videa tak 10-15 minut max, si myslím. Tak, tady padá lepka, před ní je dobrý se schovávat. Tak, tady si myslím, že bude, ještě ne, tak tady. Tak, pravý dobrodruh, jo, vidíte, nahoře ukazatel jezdí, to znamená, že mám splněno. Tak, tady další.
jen Thugerové znají tajemství, jak aktivovat tuto moc. To znamená, že u téhle postavy, u téhle sochy musím mít zvláštní postavu, takový jako Indiána nebo Aztéka. Tak podívejte, socha se mnou, nebude se mnou socha kamarádit. Protože nemám toho Thuge něco, co to bylo. Tak tady už je hra trošku akční, ale to se opravdu jenom zdá. Není to vůbec nic těžkého. Ty videa zkouknutí plánuju natáčet 10-15 minut max. Nemíním dělat nějaký gameplay nebo to na YouTube. Se přiznám, nejde mi o žádný lajky, dislikey, odběry a tak dále. Jde mi převážně o to recenzovat hry pro vás, pro lidi. Budu se snažit recenzovat hry, které nebudete znát, který v podstatě s největší pravděpodobností neznáte. Předpokládám, že právě tady Lego Indiana Jones už asi znáte, ale vybral jsem si takovou jakože lehčí hru na začátek. Tady už je to trošku akční pasáž, protože opravdu chce to přesně skákat, neskákat na ostny a takovouhle vás samozřejmě nesmí chytit, jinak následuje opakování. A není to moc dlouhý, je to otázka minutky asi, ani ne. Pár skoků. A utečete před tou koulí. Jinak teda tahle hra, sbírat předměty, řešit... už se... Jo, dobrý. Tak tady pokládek. 6 z 10. A já už budu skoro na konci. Tohle už si myslím, je už konec a mám 6 z 10. Jo. Viděli jsme sochu, tam získáme jeden pokládek. Dole, tam, jak tam padaly ty lepky, tak tam získáme druhou lepku. Tam zase potřebujeme postavičku s knížkou, která umí řešit symboly, který vám otevřou pak někde tajnou chodbu. A tam získáte pokládek. A další dvě už si přesně nepamatuju, kde byly, ale ještě 4 prostě pokládky tam někde jsou v téhle mapě. Co jsme to? Po odemčení tohohle příběhu, když si to jednou zahrajete, tak právě si odemknete volnou hru. A to znamená, že se do té hry, do téhle určitý mapy můžete vrátit, až si odemknete více postav. Aha, tak ještě ne. Tak, tady koukněte, výborně, ideální. Tady jsem získal novou postavu, to je opravář, jmenuje se Jock, má klíč, nějakou 8 bych řekl, no tak, to znamená, že tahle postava bude moct opravovat. Hned vám to ukážu, ještě pak už video ukončím. No tak, to je vážně ten nezvyk, strašný nezvyk. Tak se strojím vrtuly, ale z té se kouří. To znamená, že já můžu s Joem. No, ne. Tak hop. Přestaň se koupat. Tak, a běž opravit vrtuly. Tak. Opravit, ono to vypadá směšně, on do toho mlátí, ale vážně to opraví. Tak, vrtule se točí a tím tahle mapa končí. Ještě vám pak v rychlosti ukážu, bude to sice krátký load, ale to nevadí, v rychlosti vám ještě ukážu. Koukněte, teďka takový zábavný. Jo, je to takový prostě, fakt je to, neříkám, že u hry se budete mlátit smíchy, budete padat na zem, budete se řezat, prostě to určitě ne, ale úsměv na tváři vám to vykouzlí. Většina těch scén vám vykouzlí ten úsměv na tváři. Ta pravý dobrodruh 100%, to znamená, že dostanu 25 000 navíc ještě cvočků a pokládek. Ty cvočky jsem ještě, tak, artefakt. Za jeden pokládek dostanu jednu část artefaktu, tak.
našel jsem 600. Tak, já se přesunu na Partnerskou univerzitu, abych vám ještě ukázal, k čemu. Tak, tady si to uložím třeba na 3. Ukládám hru. K čemu vlastně potřebujete ty penízky? Penízky potřebujete samozřejmě k odemykání nových postav, příklad nějaká Jane, holka, která vyskočí výš a to bude stát 50 000 svočků, nebo 40 000, nebo 80 000. Záleží to, jak ta postavička je hezká, jak je známá a tak. Čím je známější, jakoby, tak ta postava stojí víc. Jo? Tak, teď jsme na Partnerské univerzitě a vidíme, že hru máme nalezeno 6 ze 180 pokládků, máme jednoho pravýho dobrodruha z 18, to znamená je tady 18 misí, jakoby 18 map, tady máme 6, tady máme další 6, Chrám zkázy a poslední křížová výprava máme další 6, jo. A speciálních těch letáků máme 0 z 18, ty je opravdu těžké najít, opravdu těžké, ale ty bonusy potom stojí za to. Tak, nebudu to tady procházet celý, už chci video vypnout, ale jenom vám ukážu, vkročím třeba tady doprava, aha, výborně, tajné postavy 25 000, hnojení 7 500, maskování 12 500, sulety 10 000, píp, 7500, nevím co je píp, nebudu kupovat teď píp, ještě by to tady všechno pípalo, určitě ne. Tak, tady jsou tajný kódy, ty se popravdě jsem ještě žádnej nenašel. Výborně. Hovitovský domorodec za 18 000. Baranka za 18. Belok, džungle. To džungle v závorce vždycky znamená, že to je postava, kterou už máme, ale tuhle ještě nemáme, protože má džungle jakože převlek. Prostě je oblečená ve stylu jungle, něco takového. Průvodce džunglí, zamknuto, ty ještě nemáme odemčený, protože jsme za to ještě nehráli, nenašli jsme, prostě je to zamčený. Nebojte, potom to bude všechno odemčený. A to. Jinak tady se dá taky ničit, tady nenajdete pravýho dobrodruha, ale můžete si tady jakože nazbírat nějaký penízky, když vám třeba chybí, nebo když se nudíte, nemáte co na práci, můžete to tady celý rozmátit. Vypadá to tady pak hnedka líp, třeba tady vedle toho radiátoru stojí tenhle hnusnej, ošklivý stolek, takže ho prostě rozmlátíte. Ale jakmile odejdete a vrátíte se sem zpátky, tak ten stolek bude zpátky. Tak, tady ještě v cukluletu, tak výborně, místnost, kterou jsem chtěl hlavně najít, na kterou budete nejvíc pyšný. Sbírejte části artefaktů a zpřístupní si nové úrovně. Přesně tak, to znamená, když najdete tady najdete všech 6 artefaktů, budete tady mít 6 soch, tady 6 soch a ještě napravo 6 soch, tak si zpřístupníte ještě další 3 bonusové úrovně, které jsou docela dost zajímavé. Tady vidíme, že v ztraceném chrámu jsme našli 6 z 10. Tady v tom Lego Indiana Jonesovi můžete za 4000, když dám U, koupit část artefaktu, tak si můžete dokoupit, jo. Nevím jestli jednu teď. Jo, jenom jednu. Ne, za 4000 si zobrazím jenom jak to vypadá. Aha, jsem nevěděl. Cesta do hory. Za 50 000, já to utratím, jenom abyste viděli, že koupit část artefaktu. Jo, takhle bude vypadat další artefakt. Můžete si to různě natáčet, otáčet. Jo, to je jenom prostě, ale pak vám to tam bude takhle pěkně stát, nebude to blikat. A na každém postavci je něco jiného. Pak to tady vypadá opravdu moc pěkně. Navíc tady máte drahokámek, který pak dáte sem. Tady vám to, vidíte? 1, 2 a 3. Tady pak budou ještě bonusové mapy, které jsou celkem dost zajímavé. Nebudu vám prozrazovat, co v nich je a to. Takže, tímto bych se s váma strašně rád rozloučil. Jenom vám ještě chci říct, že to už jsem zmiňoval, že hra na Steamu stojí necelých 17,99 centů, takže necelých 18 euro, což je v přepočtu na aktuální dnešní kurz, upozorňuji, dnešní kurz
takže k dnešnímu kurzu je to nějakých 493 korun, což je hodně a není to moc. Opravdu doporučuji, kupte si, nebudete litovat. Tahle hra myslím si, že musí bavit úplně každýho. Malý, velký, střední, puberťáky, starší populaci, je to úplně fakt jedno. Zabaví si, myslím, úplně každou věkovou hranici. Je to pro kámoše, holku s klukem, nevím, je to fakt jedno. Hra je pěkná graficky, zvuky jsou skvělý, krásná znělka, každý zná, je to z filmu, fakt hru doporučuji. Moje hodnocení 9 z 10. Lidi, děkuji vám moc za shlédnutí, doufám, že se potkáme u dalšího zkouknutí. Budu rád samozřejmě za palec nahoru, odběr, ale jak jsem říkal, o tohle mi nejde. Nejde mi o to, jde mi o to vám ukázat nový hry, novou formu zábavy. Spousta lidí tvrdí, že hraní počítačových her je ztráta času. Já si stojím za názorem, že každý člověk má svůj styl zábavy, svůj styl trávení volného času. Někdo si rád čte knížky, někdo sportuje, někdo hraje počítačové hry, někdo hraje na PlayStationu, někdo, nevím, tráví čas na zahradě, prostě každý dělá svý. Já hraju počítačové hry. Nechci říct profesionálně, tahle životní etapa už je za mnou, ale prostě hraju počítačové hry. Někdo čte knížky a já do něj nevanduju, ale ty hraješ knížky, to je ztráta času. Jo, vy nevandujte do mě, já nebudu vandrovat do jiných. Každý má svůj styl. Je mi jedno, co dělají ostatní, já prostě dělám tohle. Teď jsem se rozhodl, že vám budu dávat tyhle shlédnutí videa. Chci vám ukazovat nový hry, který snad ještě nebudete znát, abyste si... Chci docílit toho, můj cíl je, vy se podíváte na tohle video a získáte chuť si tu hru koupit. Prostě získáte chuť si hru zahrát, koupit, vyzkoušet nějakým způsobem prostě. Lidi, strašně moc vám děkuji za pozornost, doufám, že se uvidíme u dalšího zkouknutí a přeju vám krásný zbytek dne. Mějte se pěkně. Ahoj.